Takže čau lidi, vítám vás u tohohle videa a dneska tady si začneme novou sérii Minecraft. Sice to není ultra hardcore, ale to je jedno. Já to nebudu obkecávat a jdem na to. Asi prvně bych začal na nějakým dřevem, takže sídíme, tedy natěžíme dřevo. Takže máme tady nějaké dřevo. Uděláme si crafting. Uděláme nějaký sticky, aby jsme měli nějakou, aspoň aby prostě nějakou vlnu a jídlo. Takže bohužel musíme zabít tyhle ovce. Takže asi bych šel tady do nějaký zkusit něco najít, nějakou menší caveku, jestli tady je. Tady něco je. No, tak to není úplně caveka, ale aspoň natěžíme nějaký dřevo. Teda kámen. Ale bych si udělal takový menší baráček. A nebo spíš tady. Tenhle velký z toho se vytěžíme potom. A pak bych šel asi těžit. Takže uděláme si tady hlavně pec. Dřevěný nástroje. Teda kamenný. Šup. Šup. Get in and cambridge. Uděláme si, já nemám dřevo, takže si jdeme vytěžit ten strom. Ale nejdřív se ještě dojdu pro tamhle. Pro nějaký saplingy, jestli tady jsou. Yes, jsou tady. Dobrý, to tady doničíme. Dobrý. Mám 4 saplingy z toho, takže to je až. Akorát na začátek tak to tady trochu rozsadíme. Tak. Vezmeme sekírku a jdem. Těžej celý strom, takže z toho dál už padají saplingy, no jo. Mám 15 dřeva. Já si to tady dám takhle bych to mohl udělat. Takhle, že? Tak. Děláme si nějaký sticky. Lopatku, kamennou lopatku si chci udělat. Děláme si motiku a lopatu. Hned začneme, ještě postel si udělám. Šup. Tu si tady taky položím. A hned začneme asi nějakou menší úrodou. A tamhle máme loď. Tady jdeme rovnou podívat. OK. To je až tady. Aha. Tak tady nic není. Asi bude tady v té druhé části. To je úplně rozpolaný. Tady je čestka. Bude Respiration, TNT. Tohle. A bambus, let's go. OK. Zkusíme najít ještě tu dobrou čestku, jestli tady bude. Já to pochybuju, že tady bude. Úplně nebude. Dobrá čestka. A to nevadí, to je, když se potom podíváme prostě potom. A už se začíná zpívat. Dobře. Tak. Já se dá tady vypít maso. Ať mám jídlo. Máme uhlí. Sakra, kde je to maso? Tady. Čepice. Ještě uděláme si modrou čepici. Ale nevím, jestli bude fungovat. Protože mám prostě... No to je jedno. Ubarvíme si čepičku. Jo, takhle. A jo. Máme. A jo. Teď jdeme udělat nějakou menší úrodu.
Co bych udělal tamhle. Děláme, nevím kde, protože tady všude na okrajích písek. Tak to uděláme prostě tady. Tamhle je nějaký kousek. A tady nemůžu natěžit nějakou hlínu. Trochu hlíny tady si vezmeme. Tak. Motiku. A další saplingy, takže si okamžitě... Juj. 5 saplingů, ok. Dobře. Jablka se necháme na zlatý jablka. Už máme další stromy, to tady pěkně rozsadíme. Tak. Pěkná hrada. Najíme se. A já si tady jdu udělat menší baráček. Takže tady jsem si šel udělat menší baráček, abych měl nějaký materiál. A pak si jdu postavit natěžit nějaké to dřevo. Tady už si jdu natěžit dřevo. Tak ještě druhý strom. A jdeme stavět. A jde se stavět. Teď máme už konečně nějaký ten barák. Like sugar on my tongue. Your body so sweet. Invite me if you come. Honey drips slow from the moon's despair. A taste so sweet. Takže tady už jsem začal stavět zdi, aby to aspoň měl už nějaký ten základ. A pak prostě jdu dělat zbytek zdí, prostě a tak dál. But the cotton sticks, the fingers like promises, thin but thick. The baker's daughter with flour in her hair leaves traces of sweetness everywhere. Oh, sugar on my tongue, like a stolen kiss, melting too fast, dissolving like mist. Every grain of memory, every drop of light. Every grain of memory, every drop of light. But I'll lick the bowl till the well runs dry. The jukebox hums a bittersweet tune, maple syrup slow dancing with the spoon. The diner lights flicker, the countertop gleams with the ghosts of 1,000 sugar dreams. Oh, sugar on my tongue, like a stolen kiss. Oh, sugar on my tongue. Stolen like mist. Every grain of memory, every drop of light. But I'll lick the bowl till the well runs dry. No, tady mi došlo, že jsem udělal něco špatně, takže jsem to vykopal. Postavil jsem ještě takhle plus jeden blok a pak jsem tam dal zase zeď. Prostě, nebo slope spíš, takhle. No, tady jsem šel natěžit další písek, protože mi jako blbec prostě jsem si neuměl natěžit víc materiálu, aby mi to aspoň vystačilo. Takže jsem šel těžit znovu a doufám, že tentokrát mi to už vystačí.
tady jsem si udělal lopatu, protože prostě jako blbcovi mě to zase ten materiál prostě písek nevystačil, takže jsem šel těžit znovu. Doufám, že jsem vytažil na teda lopata, konečně mi to vydrží na to, abych konečně dostavil ten můj barák. Takže držte mi palce a dejte like. Po hodině zpátky sehnávání materiálu a stavení mýho baráčku a tohle je můj baráč. Ještě tady dodělám akorát sklad, tady mám bordel a takhle vypadá můj baráček. Není tady moc velký ani jako vytuněný, jo, prostě takový menší baráček. Dělám tady ještě takový menší schůdky, aby to vypadalo trochu líp. Nasadím tady nějaký stromy, co tady mám. Tady máme les už. Zkoušel jsem se změnit grafiku, abych měl víc FPS, ale určitě to došlo. Moc mi to teda spíš úplně nevyšlo. Tak, vytěžíme tady nějaký stromy. A skočíme ještě tady pro nějaký písek, ať tohle tady to zasadím, tohle šupnu sem. Tak. Dobré. A už to přestalo. Tak. Děláme si tady toto. Úpravy. Tady okno. Šup. Skočíme pro nějaké... Takže já jsem úplný dement. A proto... jsem si prostě neudělal. No, to je jedno. Mám si tady 13 torček. Tak. Jednu dám sem. A jen z čestky. Já si udělám sandstone. Tyto zde. Když si toho tady natěžíme něco do zásoby aspoň. Doufám, že tu lopatku zase celou nezničím. Tak, máme 53 písků, ještě jeden, až to je. Tak, dobrý, 54. A to nevím, jak dopadne. Kolik toho budeme mít? Tak. 13. No. Není teda jako nic moc, ale jako... Nebudu si stěžovat, teda. Protože nemám proč.
Šup. Čekej. Máme tady. A ještě tady šupneme takhle. Hop. No je. No. Takže tohle tohle je můj svět. Udělám tady větší farmu větší ohraničení bambusama. Nazbírám víc materiálů. Co tam, jo. A asi tak. Protože tady asi jako nic z toho moc není, takže to nemá asi úplně cenu. No, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like a odběr a já se pro další video zase loučím. Čus!